Tady vidíte, jak ještě loni v září vypadal pavilon Digip v Rychnovské nemocnici. Původní 30 let starý stav dávno nevyhovoval a byl ekonomicky nevýhodný. Nejvíc stížností bylo na okna, kterými ještě před minulou zimu dokonce i chumelilo o tom, že ty okna nebyly zabezpečeny nebo musely být zabezpečovány velice operativně. A takhle pavilon vypadá dneska. Po 13 měsících skončila jeho rozsáhlá rekonstrukce. Okna jsou nová, budova je navíc kompletně zateplená. V Rychnově jsme zateplili budovu Digipu. Jedná se o modernizaci nových porodních sálů, výměnu oken a samozřejmě zateplení celé budovy. Celá tato stavba nebo tato rekonstrukce stála 45 milionů a plus 15 milionů ještě úpravy vnitřního prostoru. V červenci se otevřela nová moderní porodnice. Zatímco na podzim 2018 se mluvilo o zavření některých oddělení, za poslední dva roky se do nemocnice nainvestovaly desítky milionů korun. Kraj dává snad najevo, že ta nemocnice má nezastupitelné místo v celém organizaci zdravotnictví, v celém kraji a myslím si, že ta rekonstrukce toho stávajícího pavilonu je určitým signálem do budoucna. Nový pavilon je laděný do bílé barvy, tmavá okna a tmavé doplňky. Vše koresponduje s budoucím novým pavilonem, na který vláda slíbila 300 milionů a který by se mohl začít stavět už příští rok. Design je v podstatě takový, jaký by mít nový multioborový pavilon a v podstatě je připraveno zázemí, jak už jsem říkal, pro tu akutní a urgentní část, které v tom novém pavilonu budou. Královéhradecký kraj s Rychnovskou nemocnicí jednoznačně počítá. Vychází to i ze strategie, že zdravotnické zařízení se základními obory by mělo být v každém okrese.